vlhký balón. Thank you.
Máte, ne, máš dobal! Super zamakaný. Já to mám vidět.
klepalo, jo? Já jsem neviděl, jestli nebyla paska, ale stejně čas hlavy hodila teď, jo? Takže to jsme našli. Tak předtím víš, balon, jak si blokoval, nevím, jestli to byla paska, nebo to jenom. Hezky. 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 Hezky.
Hezky, Jaro. Jo! Jaro, pojď si po nás. Hezký servis. Podívej se. Chovej, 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 ještě chovej. Dobře, dobře. Hezký, Jaro. Pojď, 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 p